12. duben měl být dnem, dokdy se mohli zájemci do výběrového řízení na nového ředitele Národního divadla přihlásit. Jen pár hodin předtím se ale ministerstvo kultury rozhodlo soutěž zrušit. Těch důvodů bylo hned několik, tím úplně nejhlavnějším byl fakt, že paní ministryně měla zatím jenom dílčí závěry z velkého procesně personálního auditu, který jsme nechali udělat jak ve Státní opeře, tak v Národním divadle. A protože ji ty dílčí závěry neuspokojily a měla pocit, že by to výběrové řízení nebylo tím pádem úplné, tak se rozhodla ho zrušit. Ministerstvo čelilo kvůli výběrovému řízení ze strany odborné veřejnosti kritice kvůli tomu, že nezveřejnilo jména členů výběrové komise. Ministryně Alena Hanáková chce proto doplnit podmínky výběrového řízení a poté ho vypsat znovu. Takže jsme se rozhodli po zvážení veškerých kritérií rozšířit to výběrové řízení, doplnit jednak ty podmínky, jednak také komisi, která bude rozhodovat o tom novém řediteli Národního divadla. V první polovině května by mělo být výběrové řízení zahájeno nové. Kandidáti, kteří už svou přihlášku na post ředitele podali, se budou moci zúčastnit nového výběrového řízení, budou muset ale znova podat přihlášku. Ti, kdo se přihlásili do toho současného již zrušeného výběrového řízení, tak zůstanou v anonymitě, takže se mohou klidně přihlásit i do toho výběrového řízení nového. Kandidáti na nového šéfa Národního divadla měli podle ministerstva předložit koncepci řízení a rozvoje Národního divadla včetně záměru financování. Současnému řediteli Národního divadla Ondřeji Černému vyprší jeho 6letý mandát v dubnu roku 2013.